Citační databáze jsou specifickým informačním zdrojem. Kromě metadat o odborných článcích nabízí navíc metriky vycházející z citovanosti jednotlivých článků. Zároveň je jejich obsah nějakým způsobem výběrový podle předem daných kritérií. Například, že časopisy musí být recenzované, musí pravidelně publikovat a mít za sebou již nějakou publikační historii. Jmenuji se Dominik Bláha a dnes si ukážeme, jak s těmito databázemi efektivně pracovat. Existují různé druhy informací, a to zejména ve vztahu k plnému textu. Dnes už se hranice mezi nimi celkem stírá, protože díky propojení a automatizaci publikování se můžete jedním proklikem dostat k plnému textu odkudkoliv. To je i případ citačních databází. Obsahují totiž sekundární informační zdroje, tedy metadata o článcích a spočtené citace. Na plné texty pak pouze odkazují skrze odkaz na webové stránky vydavatele. Nejdříve si uděláme malé opakování tvorby rešeršního dotazu. Je to důležité proto, abychom dokázali v citačních databázích efektivně hledat a našli to, co hledáme. Budeme potřebovat znát naši výzkumnou otázku. Z té pak získáme klíčová slova. Zároveň hledání v citační databázi není úplně triviální a je tedy potřeba počítat s tím, že nám to zabere nějaký čas. Výzkumná otázka vyjadřuje jednou větou to, co chceme naším hledáním v databázi zjistit. Může také sloužit jako základ pro tvorbu hypotézy vašeho výzkumu. Zde vidíme několik příkladů, jak by mohla výzkumná otázka vypadat, například parazitární zoonózy koček v České republice nebo vliv beta-glukanů na lidské zdraví. Klíčová slova jsou důležitá pro sestavení rešeršního dotazu. Pro jejich výběr vycházíme právě z výzkumné otázky, kde se díváme především na podstatná jména a jejich slovní spojení. Zároveň přehlížíme slova jako vliv, efekt, vztah, protože nejsou pro hledání důležitá. Vzhledem k tomu, že většina odborných textů je publikovaná v angličtině, je nutné naše klíčová slova přeložit do angličtiny. Pokud neznáme anglickou terminologii, může nám posloužit Thesaurus Agrovoc, hned se k němu dostanu na příštím slajdu, nebo třeba Wikipedia, kde se lze celkem spolehlivě dostat k ekvivalentům odborných termínů v různých jazycích. Nakonec se musíme ještě zamyslet nad tím, zda se v odborné literatuře nevyskytují synonyma našich klíčových slov. Například biochar může mít v určitém kontextu ekvivalent charcoal. Synonyma můžeme opět nalézt v Thesauru Agrovoc, na Wikipedii nebo z odborné literatury. Musíme pak tato synonyma zahrnout do rešeršního dotazu, abychom našli co nejvíce relevantních článků. Thesaurus Agrovoc je řízený slovník z oblasti potravinářství, zemědělství, rybářství a podobně. Obsahuje více než 29 jazykových verzí odborných termínů, včetně češtiny i angličtiny. Zároveň mezi odbornými termíny zachycuje také hierarchii, tedy například z druhu Abies alba se snadno dostanete na nadřazený rod Abies a podobně. Do Agrovocu se dostanete přes odkaz na slajdu. Když už jsme získali klíčová slova a jejich synonyma, pospojujeme je logickými operátory v rozhraní citační databáze. Citační databáze totiž nedokáží zpracovat lidský jazyk, jako například Google. Potřebují, abychom naše hledání upravili tak, aby rozuměli, co hledáme. Představte si to jako takového psa, se kterým také mluvíte předem nacvičenými povely a ne celými větami. A pokud psa ovládáme pomocí celých vět, tak něco provede, ale nejspíš ne to, co jsme po něm chtěli. V základu existují tři operátory. AND, OR, ano, vidíte na tomto slajdu. Začneme tím prvním. Operátor AND zužuje vyhledávání. Představte si, že hledáte pouze termín fish a naleznete třeba 1000 článků. Pokud poté upravíte vyhledávání na fish and river, naleznete menší počet než původních 1000, protože uvidíte jen dokumenty obsahující fish a zároveň slovo river. Na druhém místě vidíte operátor OR, který naopak to vyhledávání rozšiřuje. Podle příkladu, který jsem tady napsal, tak se naleznou nejprve dokumenty na klíčové slovo lake a pak se k něm přidají dokumenty, které obsahují také slovo river. V krátkosti tedy vyhledáme dokumenty obsahující jak klíčové slovo lake, tak i klíčové slovo river nebo obě tato klíčová slova dohromady. Na třetím místě je operátor not, který opět vyhledávání zužuje. Jednoduše tedy z vyhledaných dokumentů na klíčové slovo freshwater odsekne dokumenty, které obsahují klíčové slovo lake. Operátor uvozovky je nejjednodušší proximitní operátor. Možná ho znáte třeba z Google. V databázi tímto řekneme, že nás zajímají jen dokumenty, které obsahují tato dvě slova, přesně v tomto pořadí, tedy
tato konkrétní fráze. Pojďme si to tedy shrnout na malém příkladu. Máme výzkumnou otázku vliv biocharu na růst rostlin ozelenených střech. Nejprve se tedy podíváme na posnadná jména této otázce. Vidíme tam biochar a poté sousloví růst rostlin a ozelenené střechy. Biochar je odborný termín a proto je pro nás zajímavý. Na druhou stranu růst rostlin bude pravděpodobně zkoumat většina studií na toto téma a proto je zbytečné ho do širšího dotazu zahrnovat. Naopak ozelenené střechy jsou opět odborným termínem a pomohou nám najít jen ty články, které se týkají aplikace biocharu v tomto prostředí. Máme tedy klíčová slova, teď si je samozřejmě přeložíme do angličtiny. Dostaneme biochar a green roof, to je ten druhý řádek zelený. Ještě se zamyslíme, zda k těmto klíčovým slovům neexistují nějaká synonyma. Třeba biochar může být někdy zapsán jako charcoal v určitých kontextech a proto si ho poznačíme. Když už máme toto hotové, tak se můžeme přesunout na ten třetí řádek, což je náš vytvořený rešeršní dotaz. Slova biochar a charcoal jsou synonyma, proto je spojíme operátorem OR, abychom rozšířili hledání na dokumenty buď s jedním nebo s druhým klíčovým slovem. Green roof dáme do uvozovek, protože hledáme přesně tuto frázi. Dokonce si můžete všimnout ještě operátoru hvězdička, což je pravostranné rozšíření a pojíme si k němu něco později. Tento dotaz můžeme následně interpretovat jako najdi mi dokumenty obsahující buď biochar nebo charcoal, následně v této množině mi najdi jen dokumenty, které obsahují frázi green roof, kde roof může být zakončeno i dalšími koncovkami. Rešerše nekončí zadání dotazů do databáze, ale je to spíše proces, který je naznačený na tomto slajdu. Po přečtení několika nalezených dokumentů můžete zjistit, že existuje například synonymní klíčové slovo, pomocí kterého můžete rozšířit to vaše vyhledávání o další relevantní články. Protože cílem toho té celé rešerše je najít dostatečný počet článků, který vám rozšíří obzory, nebo který můžete uvést při citování ve vaší práci. Naopak můžete třeba zjistit, že se vám ve výsledcích objevují články z jiného tématu a budete muset tedy vaše hledání zúžit pomocí dalšího klíčového slova a operátoru AND nebo odseknout nezajímavé články pomocí operátoru NOT. Pojďme se ještě v krátkosti v rámci opakování podívat na to, jak se vlastně na ČZU do odborných databází, potažmo od citačních databází dostanete, a to klidně i z domova vzdáleně, když se nenacházíte v kampusu v univerzitě. Na tomto slajdu vidíte webové stránky knihovny. Do odborných databází se dostanete pomocí záložky odborné databáze a potom pod sekce infozdroje. Tam uvidíte uprostřed na stránce tabulku, kde v té úplně nejpravější části v posledním sloupci jsou dvě tlačítka. Tlačítko Campus vás přihlásí do databáze, pokud se nacházíte v kampusu, protože primárně to rozpoznávání uživatelů probíhá na základě IP adresy. Pokud se v kampusu nenacházíte, tak je nutná autentizace jiným způsobem, a to tím tlačítkem vzdáleně, kde vás to vezme na přihlašovací obrazovku. Ta přihlašovací obrazovka bude vypadat následovně. Zde prostě jenom zadáte vaše údaje, kterými se přihlašujete například do UISu, kliknete na přihlásit a v tom momentě budete v té databázi, jako byste se přihlašovali z kampusu, budete rozpoznáni, že jste uživatelé z České zemědělské univerzity. Na tomto slajdu vidíte alternativu k tomu vzdálenému přihlašování. A tato alternativa spočívá v tom, že se přihlašujete přímo na webových stránkách té databáze, pokud si ji třeba uložíte do záložek v prohlížeči. Čili pokud budete třeba na nějaké citační databázi, třeba Web of Science, tak tam kliknete na Sign in nebo Login a následně na Institutional Login nebo Institutional Sign in. Každá ta databáze to má trošku jinak. Následně budete musíte vybrat ze seznamu Českou zemědělskou univerzitu, která opět může být v různých variantách. Může tam být Czech University of Life Sciences, Česká zemědělská univerzita nebo Česká zemědělská univerzita bez diakritiky a tak podobně. Někdy bude ještě nutný mezikrok, kdy budete muset vybrat federaci EduID, která se nazývá Czech Academic Identity Federation, a až poté univerzitu. Jakmile tímto projdete, tak zase budete vyzváni k přihlášení vašimi údaji, jako se přihlašujete do UISu,
a následně vám bude ta databáze zpřístupněna. Ty vaše přihlašovací údaje se nikde neukládají, čili nemusíte mít strach o nějaká bezpečnostní rizika, všechno to probíhá vlastně na počítačích nebo serverech univerzity. Tak, paráda, opakování je úspěšně za námi, chtěli jsme to celkem rychle, teď se pustíme už konečně do těch citačních databází a jejich specifik. Budeme se tedy bavit o těch dvou nejpoužívanějších citačních databázích, a to je Web of Science a Scopus. Obecně můžeme citační databázy využít na hledání článku, to je jasný, a máme tam i tu přidanou hodnotu toho, že víme, jak je ten článek citovan v rámci té databáze. Čili můžeme mezi sebou porovnávat různé články, koukat se, který je víc citovaný, který méně, který třeba budeme chtít použít více a který méně. Pak se můžeme koukat i na jednotlivé autory, kde v těchto databázích mají ti autoři jakýsi svůj profil, který zahrnuje, kolik mají citací, jaký mají H-index, co třeba ta databáze indexuje, co oni publikovali a tak dále. V poslední řadě se můžeme koukat i na samotné časopisy, kde zase můžeme mezi sebou porovnávat různé časopisy, třeba v rámci jednoho oboru a koukat se, který by pro nás byl třeba zajímavější, kde bychom chtěli citovat na základě toho, v jakém je kvartilu a jaké má různé další metriky. Pojďme si tady krátce představit některé termíny, se kterými se budeme v rámci těch následujících slajdů o citačních databázích setkávat. První termín citace reference asi nemusím nikomu připomínat. Věřím, že jsme si určitě v diplomkách užili s citacemi každý svoje. Impact faktor je metrika, která hodnotí citovanost článků v odborném časopise a pozor, je to tedy specifická metrika pro Web of Science. Další metrika kvartil je jednoduše rozdělení množiny časopisů třeba v rámci oboru do čtvrtin podle hodnoty impact faktoru. Ta další metrika, article influence score, je trošku složitější, opět hodnotí časopis jako takový a hodnotí se v ní v kontextu všech časopisů indexovaných ve Web of Science. Pro jednoduchost hodnota AI je větší než jedna, znamená, že ten časopis má nadprůměrný počet citací, než je nějaký průměrný časopis v rámci celého Web of Science. Hodnota menší než jedna naopak značí, že ten časopis obdržel podprůměrný počet citací. Tak, pokračujeme H-indexem, což je metrika pro hodnocení autora. Kdybych to měl vysvětlit, tak v jednoduchosti, když má někdo H-index 5, tak to znamená, že ten autor má alespoň 5 článků, které obdržely 5 a více citací. Když bude mít někdo 10, tak bude mít 10 článků, které obdržely alespoň 10 a více citací. Další metrikou je SIR, což je metrika specifická pro databázi Scopus. Tato metrika je inspirovaná Google PageRankem, protože bere v úvahu nejen to, že nějaký článek nebo časopis obdržel citaci, ale i to, odkud ta citace přišla. Čili citace z nějakého prestižnějšího časopisu bude mít větší hodnotu nebo větší význam než citace z nějakého málo citovaného časopisu. Třetí metrikou je Sitescore, což je obdoba impact faktoru, ale ve Scopusu. Opět je to průměrný počet citací na jeden článek za poslední 3 roky v rámci toho časopisu. Čili za každý rok dostanete Sitescore pro ten časopis, který bude odrážet právě tuto metriku. SNP je další zajímavá metrika, protože bere v úvahu rozdíl v citování napříč různými obory. Je obecně známo, že humanitní obory citují méně, naopak ty přírodovědní nebo techničtější obory citují více. V tomto případě hodnota toho SNPu větší než jedna znamená, že ten časopis má ve svém oboru nebo v tom daném oboru nadprůměrný počet citací, pokud je ta hodnota menší než jedna, tak zase má podprůměrný počet citací, čili to může v rámci toho porovnávání časopisu mezi sebou hrát určitou roli. Pojďme si tady něco říct konkrétně o Web of Science. Je to vlastně nejstarší citační databáze, a v kontextu České republiky se používá k hodnocení vědy převážně tato databáze z nějakých historických důvodů. Rozhraní je v angličtině, případně dalších jazycích, ale češtinu tam nenajdete. Zajímavé potom třeba v porovnání se Scopusem je nějaký souhrný počet těch indexovaných, recenzovaných odborných časopisů, které v této databázi naleznete. Vpravo jsem vypsal trošku jakoby rozdělení na ty přírodní humanitní vědy, jak je to v porovnání mezi sebou. A pokud si dáte jednoduché hledání na Web of Science, tak zjistíte, že ročně tam přibude cca 2,3 milionu
recenzovaných článků. Což jenom vystihuje, jak jsem dříve mluvil o té rešerši, o těch klíčových slovech, sestavování toho dotazu, tak si představte, že těch článků jsou tam prostě desítky milionů a vy v tom hledáte nějakou třeba stovku článků, které chcete přečíst. Než se dostaneme k tomu, jak Web of Science funguje, tak se podíváme na dvě věci. První z nich jsou zástupné znaky. V Web of Science máme tři zástupné znaky. Je to otazník, dolar a hvězdička. Tu hvězdičku už jsme viděli předtím v tom příkladu a je to v podstatě doplnění více znaků k tomu vlastně kořenu toho slova. Může to být na začátku slova, může to být uprostřed slova, můžete umístit tu hvězdičku i na konec slova. V tom příkladu tady máme třeba compute, pak máme hvězdičku. To znamená, že ta databáze nám doplní různé varianty slov, které začínají na compute a které se nachází v těch článcích. Čili ona nám vyhledá články, které obsahují computer, computing, computational a tak podobně. Dalším tím zástupným znakem je otazník, který nahrazuje jenom jeden znak. A dalším je dolar, který funguje podobně jako otazník, čili nahradí jeden znak, a nebo také nemusí nahradit žádný znak. Vidíme to, jak to funguje na těch příkladech. Pokud byste k tomu chtěli vidět více, tak určitě dole máte odkaz a lze zajít přímo na stránky Web of Science, kde je to detailněji popsané. Další zajímavou věcí nebo nástrojem ve Web of Science jsou proximitní operátory. Ve Web of Science máme jeden proximitní operátor, což je near. Zapisuje se jako near, lomeno a nějaké číslo. A ten operátor funguje v podstatě jako and, čili on nám hledá dvě klíčová slova spojená tímto operátorem. Nicméně my tou číslicí i zatím near můžeme řídit, jakou mají mít ta slova klíčová mezi sebou vzdálenost v těch textech. Čili jak jsou mezi sebou vzdálená třeba v abstraktu, v názvu a tak podobně. Na dalším slajdu si ukážeme v praxi, jak ten operátor funguje. Vidíme tady tři způsoby zápisu vyhledávání klíčových slov snow a avalanche. V tom prvním případě je využito operátoru and, v tom druhém je využit operátor near lomeno 5 a ve třetím případu jsme využili fráze. Vidíme, že ten první případ s operátorem and má nejvíce nalezených článků a to je proto, že hledáme ta klíčová slova kdekoliv v textu nezávisle na sobě. To je vlastně to, co dělá ten operátor AND. Ten jenom kontroluje, zda se vyskytují ta slova v metadatech toho článku obě. Pak máme proximitní operátor NEAR, specifikovaný číslicí 5. To znamená, že ta dvě klíčová slova musí být v těch metadatech, třeba v abstraktu, nejdále 5 slov od sebe. Což nám tedy zúží počet těch nalezených článků, protože ne všechny z těch 2000 tomu odpovídají. Nakonec máme použitou tu frázi, která hodně zúžila vyhledávání a to proto, že se nám v těch metadatech zase hledá konkrétně tato fráze a žádné jiné zapsání vlastně není vráceno. Proto je tam také nejméně těch článků. Tak, teď se nacházíme přímo už v té citační databázi Web of Science. Tohle je screenshot toho rozhraní, tak jak vypadá. Pokud bychom chtěli vyhledávat články, tak si prostě zaklikneme ten Basic Search a nahoře vybereme to Web of Science Core Collection, což je jakási hlavní databáze v rámci Web of Science. Pokud byste z toho rozklikli, tak tam uvidíte i další jakoby pod databáze, které jakoby nějak dál strukturují ten index Web of Science. A tohle z toho Core Collection je ten největší, který združuje všechny dohromady. Tady vidíme, jak by vypadalo zadání jednoduchého dotazu do té databáze Web of Science. Máme tady dva řádky, na prvním je CRISPR, na druhém řádku je AND, operátor AND a klíčové slovo jíst. Normálně byste to zapsali, můžete zapsat i na jeden řádek, kdybyste napsali CRISPR, AND, jíst. Výhodu takto na těch dvou řádcích je, že já můžu pro každé klíčové slovo si specifikovat, v jakých polích se má hledat. Čili to vidíte v té pravé části, kde u toho CRISPRu mám pole title, což znamená název toho článku, čili CRISPR se mi bude hledat v názvech článku a to klíčové slovo jíst se mi bude hledat v polích topic, což jsou v podstatě všechna metadata, která o tom článku mají, takže to bude hledat ve všech těch polích. Trošku z jiného ranku, všimněte si, v pravé horní části je search history, což je historie těch vašich hledání v rámci té jedné relace.
tak jako jiné systémy, pokud třeba jste na Web of Science, tak zhruba po nějakých 30 minutách nečinnosti vás ten systém odhlásí. Čili v rámci tohoto jednoho sezení se vám ukládá ta historie a můžete si ji kdykoliv zpřístupnit. Potom, když zase odejdete z té databáze, tak se smaže a nikam se neuloží. Tenhle slide zachycuje výsledky vašeho hledání. Trošku si to přiblížíme, protože na první pohled je to trošku zmatené to rozhraní, ale uvidíte, že všechno dává smysl. Uprostřed, v té největší části, vidíte seznam těch výsledků. To jsou ty články, které se vám vyhledaly. V levé části, v té horní, máte počet nalezených výsledků celkem, pod tím ten váš dotaz. Pod tím vidíte sekci Refine Results, kde můžete dále filtrovat to hledání, respektive si ho zúžit třeba podle roku publikace, podle autora, podle instituce, kde se publikovalo a tak dále. Nad tou prostřední částí vidíte možnosti řazení. Můžete řadit podle data, podle počtu citací, podle relevance a tak dále. Jakmile jste spokojeni s tím vaším hledáním, jak jsem o tom mluvil dříve, tak ta rešerše je proces, který dál upravujete. Jakmile jste spokojeni, máte třeba 50 stovků nalezených záznamů na ten váš výzkum, tak si můžete vytvořit takzvaný alert. Alert je služba, která jakmile se objeví nějaký nový článek, který spadá do toho vašeho vyhledávání, tak dostanete e-mail. Čili takhle si můžete jednoduše udržovat přehled o tom, jaké jsou další publikované články v rámci toho vašeho výzkumu a udržovat si přehled, co je nového. Zároveň v rámci těch vašich vyhledaných záznamů si můžete dělat jednoduchou analýzu, které se dostaneme později. A můžete si udělat i citační analýzu, která slouží spíše ale pro, pokud si třeba vyhledáte nějakého autora nebo nějakou instituci, tak abyste zjistili třeba H-index nebo kolik citací obdrželi jednotlivé publikace toho autora. Naposledy, což je trošku schované, tak u každého toho záznamu uvidíte název časopisu, vidíte to uprostřed, ten malý rámeček toho druhého záznamu, což je název toho časopisu, je zamodřený, což znamená, že když na něj kliknete, tak se stane nějaká akce. V tomto případě, pokud si ho rozkliknete, tak uvidíte nějaké další metriky o tom časopise, kde byl ten článek publikovaný. Dostaneme se k tomu hnedka na dalším slajdu. Tak, pokud si kliknete na název časopisu, kde byl publikován ten článek, tak uvidíte takovouhle jednoduchou metriku. Co nás zajímá, tak je tam taková tabulka, kde je pořadí toho časopisu v rámci kategorie, ve kterého eviduje Web of Science. Čili tady vidíme, že časopis Current Biology je v kategorii Microbiology, je 109. ze 133 časopisů, čili je spíš v té nižší pozici z pohledu toho počtu citací, který generuje u těch svých článků. A nachází se tedy ve čtvrtém kvartilu. Dále je tam zase zamodřený text Journal Citation Reports, což je další vlastně služba nabízená v rámci Web of Science, která združuje metriky, mnohem více metrik, než vidíme tady o těch časopisech. Pokud ji rozklikneme, tak v podstatě máme detailní seznam všech různých metrik, včetně i Article Influence Score, který je teďka relevantní kvůli hodnocení vědy v České republice. Čili pokud chceme zjistit o časopise Article Influence Score, tak musíme kliknout právě na to Journal Citation Reports. Podíváme se na to v dalších slidech. Takhle tedy vypadá záznam časopisu Current Microbiology v rámci té služby Journal Citation Reports, kam jsme se proklikli z toho záznamu z Web of Science. V té horní části vidíme nějaká základní metadata, adresa, ISSN, popřípadě třeba kategorie, ve kterých je ten časopis evidován v rámci Web of Science. Nicméně je to zajímavé, ty metriky vidíme až níže. Na ty nejdůležitější se podíváme na dalším slajdu, takže si prosím překlikněte. Tak, ještě pořád se nacházíme v té službě Journal Citation Reports u toho časopisu Current Microbiology. Jediné, co jsme udělali, takže jsme sjeli o něco dolů na té stránce. Mně by se to nevešlo na jeden slide, proto jsem to dal do dvou. Tak, tady už vidíme ty různé metriky. V té sekci, horní sekci Key Indicators 2018,
Vidíme v té prostřední, v tom prostředním sloupci Influence Metrics, tak je tam Article Influence Score. Já ho mám teďka zaškrtlý. Pokud by zaškrtlý nebyl a chtěli byste si ho zobrazit, třeba pro ty různé roky dozadu, tak prostě jenom kliknete na to slovo trend, které bude zamodřené. Já ho mám teďka rozkliklý, čili v té spodní části, kde vidíte ten sloupcový graf, tak už tam mám vypsané za různé roky dozadu, kolik je ten article influence score, kolik byl v historii tohohle z toho časopisu. Tak, teďka stopka. Už jsme opustili nástroj Journal Citation Reports, vrátili jsme se zpátky do toho vyhledávání a místo na ten časopis teďka díváme na analýzu výsledků, jak jsem o tom mluvil, je to tlačítko Analyze Results vpravo na té stránce s výsledky vašeho vyhledávání. Takhle tedy vypadá ten nástroj pro analýzu a můžeme se na ty naše vyhledané články dívat vlastně z různých pohledů. Můžeme se kouknout na to source titles, což znamená, ve kterých časopisech nejčastěji jsou ty články publikované. To je tady teďka zrovna rozkliklé. Vidíme, že na ten můj dotaz CRISPR and Yeast se nejčastěji publikuje v časopisech Scientific Reports, Nucleic Acid Research, Yeast a tak dále. Je tam i třeba Nature Communications s 8 články. Dále se můžeme koukat třeba na to, které instituce nejčastěji publikují na ten můj dotaz, které, jak se vlastně v čase vyvíjí počet publikací na to moje téma, které já hledám. Čili se můžu kouknout, jestli to téma, jestli ten počet publikací roste v čase, nebo naopak, jestli třeba jde naopak dolů, což znamená, že o to téma je třeba menší zájem, což je ta položka Publication Years. A nakonec se můžeme podívat i na to, v kterých kategoriích se nejčastěji nachází ty moje články, nebo ty články, které odpovídají tomu mému dotazu. Na první pohled je to trošku nezajímavá položka, nicméně já si pak třeba na základě tady těch kategorií, když třeba zjistím, že to jsou třeba kategorie microbiology a nějaká jiná, a chtěl bych se najít třeba, ve kterém časopise já budu chtít publikovat, tak se právě můžu kouknout na tu kategorii, rozkliknout si ji v tom Journal Citation Reports a hnedka uvidím, které tam jsou časopisy, máme seřazené podle třeba impact faktorů a můžu se trošku lépe rozhodnout, kde já třeba budu chtít ten svůj výzkum publikovat, na co se třeba cítím, jestli budu mířit do prvního kvartilu, nebo třeba zkusím jít trošku níž na ten třetí kvartil, protože vím, že to moje téma třeba není úplně v současnosti třeba zajímavé. Tak, opouštíme vyhledávání článků a jak jsem o tom mluvil na začátku, tak můžeme citační databáze využít kromě vyhledávání těch článků i k vyhledávání třeba autorů. K tomu slouží záložka Author Search, která je hnedka vedle toho Basic Searche, když otevřete Web of Science. Na dalších slidech si ukážeme, jak tato funkcionalita funguje. Takhle vypadá ta obrazovka, pokud si rozkliknete Author Search. Můžete začít hledat, hnedka dole vidíte boxíky last name a first name, čili last name je příjmení autora, kterého chcete hledat. Potom je tam first name nebo initials, většinou stačí iniciála toho jména, toho autora a pak kliknete na tlačítko find. Někdy se vás může ta databáze ještě zeptat, abyste specifikovali toho autora třeba na základě země nebo univerzity, kde publikuje. Což je pak důležité, pokud má ten autor nějaké jmenovce, tak aby se trošku omezilo vyhledání těch autorských profilů jiných osob. Jsme na profilu autora, kterého jsme si vyhledali. Hnedka pod tím jménem vidíme kurzivou napsané, že ten profil je generovaný algoritmicky. To znamená, že na základě nějakého algoritmu se do tohohle z toho profilu přiřadily publikace, které si ten systém myslí, že ten autor publikoval. Musíme s ním počítat, že třeba ne vždycky ten autor tam může mít všechny své publikace, které má na Web of Science, nebo naopak tam může mít nějaké třeba navíc, pokud má nějaké jmenovce a ten systém to úplně nedokázal rozpoznat. S moderními identifikátory, ať už Researcher ID nebo ORCID, by se tohle to mělo stávat méně a méně, takže se to bude týkat třeba spíš nějakých starších prací, které by tam mohly třeba spadnout tomu autorovi, i když nejsou jeho. Tak, v té spodní části vidíme seznam publikací, vidíme, že tady autor jich má 53 a v tom červeném rámečku u těch publikací je tlačítko,
kterými si je můžete všechny rozkliknout, jako byste je hledali v tom hledání článku. Je to užitečné, protože pak si můžete třeba rozkliknout tu analýzu a ty články z nějakého pohledu zanalyzovat, třeba v některých časopisech ten autor publikuje a tak dále. Na stránce teďka v pravé části ještě úplně vidíme několik metrik. Vidíme tam H-index, který má úroveň hodnotu 20, což znamená, že ten autor má 20 publikací, které mají alespoň 20 a více citací, což je pěkné číslo. Vidíme tam celkový součet všech citací na jeho pracích a vidíme tam, kolik článků ho citovalo. Vidíme, že to číslo je zamodřené, těch článků, které ho citují, což znamená, že my se můžeme rozkliknout a zase mezi nimi dělat nějaké další analýzy, pokud se chceme tímhle s tím zabývat. Tak, to bylo všechno vlastně k hledání autora. Teď se ještě na chvilku vrátíme k tomu nástroji Journal Citation Reports. My jsme se předtím ukazovali, jak se do něho dostanete z toho seznamu nalezených záznamů nebo publikací článků. Teďka si ukážeme, jak se do něj dostanete, když chcete hledat přímo nějaký časopis a nechcete se proklikávat z toho seznamu vyhledávání, ale chcete jít napřímo, protože znáte třeba název toho časopisu. Takže dostanete se tam zase z webu Web of Science, nicméně nahoře, pokud se podíváte, tak úplně nahoře jsou záložky různých služeb nebo nástrojů a je tam i ten Journal Citation Reports. Takže pokud se na něj kliknete, tak potom se vám objeví tady ta obrazovka, kde v tom boxíku hledací můžete rovnou začít psát název časopisu a pokud je ten časopis na Web of Science, tak se vám tam začne napovídat jeho celý název. Takže pak ho stačí jenom vybrat nabídky. Pokud chcete zvolit jiný přístup a najít si ten časopis třeba, jak jsem o tom mluvil taky dříve, tak máte třeba kategorii na Web of Science, ve které chcete publikovat, ale nevíte přesně, který časopis si vybrat. Takže můžete tady i si kliknout na to Browse by Category nebo Browse by Journal a pak si tam zaškrtnout tu kategorii. A takhle vám vlastně vyjedou všechny časopisy v rámci nějaké kategorie a vy se pak můžete podívat třeba podle impact faktoru, který ten časopis by vám mohl vyhovovat nejvíce. Tak to vypadá seznam nalezených časopisů, pokud si dáme Browse by Journal. Jenom si trošku popíšeme to rozhraní. V prostřední části vidíte ty samotné časopisy nalezené a zase v té levé části vidíme nějaké filtry, které můžeme na ty časopisy aplikovat. Nejzajímavější bude filtr Select Categories. Jak jsem o tom mluvil předtím, tak tady si můžete vybrat přímo kategorii na Web of Science, pro kterou chcete zobrazit časopisy. Pokud byste se rozhodli, nebo z grantu by byl požadavek, že musíte publikovat v režimu Open Access, tak tady si můžete zaškrtnout Open Access časopisy a vybírat jenom z těch. A nakonec, pokud chcete třeba omezit tu množinu časopisů jenom na ty nejlepší, to znamená z prvního, možná druhého kvartilu, tak i to se dá zaškrtnout vlastně v levé části dole pomocí tím Journal Impact Factor Quartil, GIF Quartil. Nicméně Impact Factor není jediná metrika, která nás zajímá. Podle té nejnovější směrnice pro metodologie pro hodnocení vědy nás zajímá i Article Influence Score. A ten tady můžeme si také zobrazit, jeho tam už je vybraný, nicméně na začátku jeho tam mít nebudete. Je nutné kliknout na Customized Indicators, v té pravé části nahoře to tlačítko, a pomocí toho si tam navolit ten Article Influence Score, případně další metriky, které vás mohou zajímat u těch časopisů, pokud si budete chtít třeba porovnat v rámci té kategorie. To bylo všechno k databázi Web of Science, teďka si pojíme něco k databázi Scopus. Scopus je novější databáze, byla vytvořena už v tomto tisíciletí, a oni zkusili trošku změnit ten přístup k tomu, k té indexaci časopisu, kde vlastně mnohem více věcí probíhá automaticky a algoritmizovaně. Čili oni jsou schopni ročně pokrýt větší množství časopisů a i zaindexovat více článků. Vidíme to úplně dole na těch číslech. Schválně si to zkuste porovnat s tím, co tam má Web of Science. Vidíte, že Scopus má větší čísla, ať už se to týká ročně indexovaných samotných článků, kde tady vidíme 3 miliony, tak i počet indexovaných časopisů odborných, kde tady vidíme 25 tisíc a i v těch jednotlivých kategoriích v přírodních vědách i humanitních vědách je tam více indexovaných článků.
To rozhraní opět je v angličtině, tak jako to bylo ve Web of Science. Tak, zase připomínám zástupné znaky. Bavili jsme se o nich už i na Web of Science. Tady jsou v podstatě podobné, nicméně ve Scopusu najdeme akorát dva. To je ten otazník, který nahradí právě jeden znak, a potom ta hvězdička, která funguje podobně jako v tom Web of Science, čili se doplní zprava zleva nebo uprostřed to slovo, tak jak se objevuje v té databázi. Máme tu proximitní operátory, stejně jako ve Web of Science, tak jsou i ve Scopusu. Ve Scopusu máme dokonce možnost vybrat si ze dvou. První z nich je dvojité V lomeno N a ten druhý je pre lomeno N. Ten operátor dvojité V funguje stejně jako NIR ve Web of Science, čili hledá ta dvě klíčová slova v rámci popisu toho článku s maximální vzdáleností N mezi sebou. Přitom nás vlastně nezajímá pořadí, jak jsme napsali ta klíčová slova. V tom se liší ten druhý operátor, pre, kde vlastně se bere v úvahu i to, jak jsme my zapsali ta klíčová slova, v jakém pořadí. Mám tady příklad tropical pre 5 forest. Tenhle ten dotaz vlastně najde jenom články, kde se nachází klíčová slova tropical a forest v maximální vzdálenosti 5 slov mezi sebou a zároveň první z těch dvou musí být tropical a až potom musí maximálně o 5 slov následovat klíčové slovo forest. Máme tady opět příklady toho vyhledávání dvou klíčových slov snow a avalanche, tak jak jsme to udělali ve Web of Science. Tentokrát tu máme čtyři operátory AND, dvojité V lomeno 5, pre lomeno 5 a použití té fráze. Vidíme, že operátor AND nám našel nejvíce článků a je to proto, že je vlastně nejotevřenější. Jediné, co nás tady zajímá, tak aby se ta dvě klíčová slova vyskytla v rámci toho dokumentu kdekoliv. Pak máme proximitní operátor dvojité V, který hledá jenom dokumenty, které obsahují klíčové slovo snow a někde předtím nebo zatím maximálně 5 slov klíčové slovo avalanche. Pak máme trošku specifičtější proximitní operátor to pre, kde nás zajímá i pořadí, čili v tom dokumentu se musí objevit někde snow a maximálně 5 slov zatím se musí objevit to avalanche. Nakonec nejužší vyhledávání použití té fráze, kde hledáme přesně takovýhle, jak jsme to napsali, tak přesně takhle se to musí objevit v tom článku, třeba v abstraktu nebo v názvu. Před sebou vidíme rozhraní té databáze Scopus. Pokud chceme hledat články, tak nahoře si klikneme na Search a v té prostřední části vlevo si vybereme Documents. Vidíme tam hnedka tu vyhledávací řádku, kde já už mám předepsáno CRISPR. Napravo od toho opět můžeme vybrat, v jakých polích se má to klíčové slovo CRISPR hledat. A napravo od toho vidíme plusko, kterým já si můžu přidávat další řádky a spojovat je těmi různými operátory. Ve spodní části, tak jak to bylo ve Web of Science, tak máme historii hledání. Tady nemusíme nikam klikat, ta historie se nám tam ukáže automaticky, kdykoliv se vrátíme na tohle vyhledávání, na zadávání toho dotazu. Tak uvidíme tu svoji historii předešlých dotazů, můžeme je různě kombinovat mezi sebou. Před sebou vidíme ty vyhledané záznamy, ten náš dotaz. To rozložení je velice podobné jako i v jiných databázích, třeba i jako ve Web of Science, a je to proto, aby ty uživatelé vlastně se v tom úplně nestráceli. Takže začneme od shora. Pod tím naším dotazem vidíme nějaká ovládací tlačítka, je tam Edit, Save, Set Alert a Set Feed. Ten edit, tím můžeme samozřejmě upravit ten náš dotaz, save, tím se můžeme uložit do toho našeho profilu, pokud jsme přihlášení na Scopusu. Set alert je stejný jako Web of Science, čili na ten náš dotaz, pokud se si nastavíme ten alert a přijde nějaký, bude publikován nějaký nový článek, tak nám přijde e-mailem informace, že tam je nějaký nový článek, který by nás mohl zajímat. Pod tím máme zase nějaké filtry, pomocí kterých my můžeme to naše vyhledávání zpřesnit. Máme tam, třeba můžeme to omezit na rok, na konkrétního autora, na konkrétní kategorii a tak dále. V té prostřední části máme tedy ty naše vyhledané záznamy. Můžeme si opět udělat analýzu, to je v té horní části Analyze Search Results, kde se zase můžeme z různých pohledů dívat na ty nalezené články. Pod tím máme ohledací tlačítka, kde můžeme třeba
pomocí toho Save to Mendeley můžeme vyexportovat ty záznamy do Mendeley, pokud bychom s nimi chtěli třeba dále pracovat a citovat je. Pod tím máme tedy ten seznam těch článků a u každého článku máme zase nějaká tlačítka. Tady to View Abstract samozřejmě zobrazí abstract. Získat full text na vás vezme na doznalostní báze České zemědělské univerzity, kde se můžete třeba prokliknout k plnému textu. Tlačítko View at Publisher funguje podobně, ale vezme vás to přímo na stránky vydavatele, kde pokud ČZU předplácí, tak vy samozřejmě k tomu článku budete mít přístup. Pokud nepředplácí, tak zkuste právě to získat full text, kde můžete mít více možností, jak se k tomu plnému textu dostat, třeba i skrze Google Scholar. Teď se díváme vlastně na výstup toho nástroje Analyze Search Results. Dostali jsme se tam z výsledku vyhledávání tím tlačítkem právě Analyze Search Result. Největší prostor na té stránce nám zabírá graf té jedné té metriky. Konkrétně se díváme na počet publikovaných článků po letech. Tady v pravé části vidíme ten graf, v levé části jsou to jednotlivá data za roky. A pokud bychom si toto chtěli vyexportovat a dále s tím třeba pracovat v Excelu nebo někde jinde, tak je to možné pomocí toho tlačítka Export vpravo nahoře. Těch metrik se na stránce nachází více, ale jsou ve spodní části, takže je uvidíte na dalším slajdu. Nicméně je důležité říct, že to, ten export vám vyexportuje vždycky jenom tu konkrétní metriku, kterou máte vybranou. Tady by to bylo třeba ty počty článků po letech. Tady vidíme tu spodní část stránky s tím nástrojem Analyze Search Results. A tady už si můžete z těch jednotlivých okýnek, vlastně to jsou náhledy té statistiky, takže si tady můžete vybírat to, na co se chcete dívat a co byste si chtěli třeba případně vyexportovat. Jsme zpátky na seznamu vyhledaných dokumentů na ten náš dotaz. A vlastně i ve Web of Science jsme viděli, že ke každému tomu záznamu je uvedeno, v kterém časopise je publikován a my si o tom časopise můžeme zobrazit nějaké další metriky. Tohle je i ve Scopusu a konkrétně u těch nalezených článků vidíte ve sloupci Source, což je ten čtvrtý zleva, druhý zprava, tak tam vidíte vždycky, v kterém časopise ten záznam je publikovaný. Já tam mám vybraný ten Nucleic Acid Research a pokud se na to kliknete, tak se dostanete vlastně do nástroje Sources, kde si můžete porovnávat ten časopis z pohledu metrik. Díváme se na výstup z toho nástroje Source pro časopis Nucleic Acid Research. Dostali jsme se tam vlastně z výsledku vyhledávání. V pravé části vidíme metriky, které jsou pro ten časopis dostupné. Je tam SiteScore, SWIR a SNP. Pokud vás trošku zaráží, že ty metriky jsou v každé citační databáze jiné, tak je to proto, že většinou bývají patentované a ty databáze nechcou vlastně platit licenční poplatky konkurenci, takže se radši vymyslí nějaký vlastní podobnou metriku. Ten SiteScore, jak už jsem říkal na začátku, tak je podobný vlastně impact faktoru a SWIR a SNP jsou takové ty váhové metriky. Je to trošku méně přehledné a nás teďka zajímá asi, jak si ten časopis stojí v porovnání s ostatními. A to zjistíme tím SiteScorem. Pokud se podíváte vpravo dole, tak tam máme kategorie, kde se ten časopis nachází. Tento je v kategorii Genetics a vidíme, že si stojí celkem slušně. Má ten rank, že je 6. z 316, čili bude se jednat opravdu o špičkový časopis. Vidíme, že ho publikuje Oxford University Press, to vidíme v té horní části, v metadatech. Takže tento časopis bude asi velice dobrý, bude v prvním kvartilu a bude brát jenom ty nejlepší publikace. Ukázali jsme si, jak se hledají na Scopusu články, teď se koukneme na to, pokud si chceme najít nějakého konkrétního autora a zjistit si o něm nějaké publikace třeba, nebo kolik má citací a tak dále. Takže klikneme opět nahoře na Search. A tentokrát nebudeme klikat na Documents, to v té prostřední části, ale klikneme si na Authors. A do těch políček my vidíme, že první je tam Author Last Name, čili tam dáme příjmení. A opět vedle Author First Name vyplníme, nám stačí tam iniciála. Případně můžeme pod tím vyplnit i afilaci, ale to není úplně nutné. Teďka klikneme na Search a podíváme se na ten autorský profil. Ještě než se dostaneme na ten autorský profil, tak vidíme, že databáze eviduje na to naše hledání dva autorské účty
a na nás je teďka, abychom vybrali ten správný, který nás zajímá. Máme k dispozici nějaké informace, jednak tam vidíme v prvním sloupci jméno toho autora a různé varianty, které ta databáze eviduje. Pak tam máme nějaké počty dokumentů a index, to nás teďka nezajímá, ale vidíme tam afilaci toho autorského účtu. A teďka je nám úplně jasné, že ten první autor, to je ten, který nás zajímá, protože to jméno se shoduje a vidíme, že ta afilace je Česká zemědělská univerzita. Takže teďka jenom klikneme na to jméno a dostaneme se do toho autorského profilu. Nacházíme se v autorském profilu pana Patoky. Vidíme, že má prostě vyplněný ORCID ID, což je dobré, protože aspoň v budoucnu ty jeho články budou správně přiřazeny do jeho profilu. Vidíme tam i, že měl různé afilace, ty se zase generují automaticky na základě těch článků, které on publikuje. Pod tím vidíme různé varianty jeho jména, které se evidují v té databázi. Pod tím vidíme kategorie, ve kterých on publikuje v rámci té databáze Scopus. A pak vidíme nějaké metriky. Vidíme tam, kolik publikoval dokumentů, vidíme, kolik má celkem citací, kolik dokumentů ho cituje a jaký má H-index. Vidíme, že H-index má 14, opět to tedy znamená, že má 14 publikací, které dostaly alespoň 14 citací. Pod ním vidíme jednoduchý graf toho, jak on publikuje, kolik obdržel citací za různé roky. A pod tím úplně dole bychom viděli ještě dokumenty, které on tady má evidované ve Scopusu a můžeme si je dále proklikávat a dělat si nad nimi různé analýzy. Takže to bylo vyhledávání autora. Teďka se dostáváme k poslední části téhle prezentace a to je vlastně hledání časopisu. My jsme to už trošku naťukli při hledání článků, protože jsme se z těch nalezených článků mohli prokliknout do toho konkrétního časopisu. Nicméně opět my můžeme chtít třeba najít časopisy v konkrétní kategorii na Scopusu, nebo třeba známe název časopisu a chceme si ho najít a zjistit pro ně nějaké metriky. Takže tam se dostaneme z toho horního menu, tentokrát nebudeme klikat na Search, ale klikneme na Sources. A v momentě, kdy to uděláme, tak se nám zobrazí tato obrazovka. V té prostřední části vidíte v červených rámečcích Subject Area a hnedka vedle toho Enter Subject Area. To Subject Area, když si rozklikneme, tak máme na výběr různá pole, ve kterých můžeme hledat. Můžeme hledat teď tam Subject Area, což znamená podle kategorie. Můžeme si tam vybrat i title, což znamená, že budeme hledat podle názvu časopisu. A opět, pokud je ten časopis ve Scopusu, tak nám to bude automaticky napovídat název toho časopisu a my ho pak jenom vybereme. Pod tím v té levé části vidíme filtry, kde si opět můžeme trošku probírat těmi nalezenými časopisy. Můžeme vybrat, že mají být jenom open access a můžeme si tam třeba vybrat, že mají být jenom z nějakého kvartilu, pokud nás zajímají třeba jenom ty nejlepší a tak dále. V té prostřední části vidíme seznam těch nalezených časopisů. Opět můžeme si ta data vyexportovat, pokud zaškrtneme to zaškrtávátko All a potom klikneme na Export to Excel, tak můžeme ta data dále zpracovávat třeba v Excelu a probírat se tím pro nějaké další hlubší analýzy. Koukáme se vlastně na ten samý výstup z toho nástroje Source, který jsme viděli před chvílí. Tohle je jenom pro uzavření toho kruhu, že vlastně pokud se rozkliknete ten nalezený nějaký časopis, tak se opět dostanete do toho nástroje, kde si můžete zobrazit další metriky, jako je ten Sitescore, SIR a SNP. V případě se kouknout, v jaké kategorii ten časopis a kouknout se, jak si v té kategorii stojí, to je tam vpravo dole. Tak, to je konec prezentace k citačním databázím. Dělal jsem to takhle poprvé, co jsem nahrával slajdy. Doufám, že to pro vás bylo nějak přínosné, že to nebylo úplně nudné. Každopádně, pokud byste měli nějaký problém, ať už s citačními databázemi, nebo při tvorbě toho domácího úkolu, tak určitě se ozvěte buď to mně, nebo na mail konzultace@lib.cz a my už vám nějak poradíme. Tak jo, mějte se, naschle.